Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a s ním tvůj syn šel spát. Všem přejtýž sem, všem píseň hraj. Do nového roku 2013 vám přejeme štěstí, zdraví, spokojenost a chuť bojovat s tím, co přijde. Mějte se rádi, užívejte života, jak to jen jde, a neztrácejte víru v dobro. Ať se vám v novém roce splní všechna vaše přání. Honza Aliba.